Milí posluchači, je 9.11.2023 a my se tentokrát slyšíme i ve čtvrtek. Já vám povím pár informací z Itálie na téma islámského terorismu, anebo spíše specificky řečeno, další terorista, hledaný terorista, byl zatčen v milánském metru. A na to je zde další věc, kterou publikovalo spousta denníků. Dnes ty zprávy jsou publikované dnes v denících italských a jedná se stále, řekněme, o strach z toho, že by mohl být spáchán nějaký teroristický čin. Po těchto zprávách bych vám přečetla velice detailní zpracování Tomáše Doležala, politologa a asistenta Jiřího Kobzi z SPD, který se věnoval tématu exekuce. Je to opravdu velmi detailně zpracované a stojí to opravdu za poslech. Takže ta první zpráva z Itálie Jedná se tedy o 37-letého muže, kterého zastavila městská policie, hledaný v Alžírsku za připojení k islámskému státu, byl ozbrojen. Takže toto je zpráva z 9. listopadu 2023 a opravdu prošla všema hlavníma deníkama v Itálii. Je to Alžířán a podle policejní databáze byl hlášen jako milicionář islámského státu, již angažovaný na syrsko irácké frontě a hledaný pro připojení k džihadismu. Nechytili ho v jeho zemi a dokonce ani ve Francii či Belgii, ale v Miláně, tedy v Itálii, přesněji v metru, kde denně cestují tisíce lidí, kteří netuší, kdo je vedle nich. Fakta pocházejí z 29. srpna. Policisté Milánské metropolitní policie zatkli Jasina Čuála na základě mezinárodního zatýkače pro obvinění z teroristického spolčení. K začení došlo během služby, které v metru zřídil policejní komisař Giuseppe Petronci. Mladík působil na policisty, kteří ho kontrolovali agresivně a také křičel Allah Akbar ve snaze vytáhnout z batohu nůž s čepelí přes 12 cm. Analýzy milánského Digosu, což je tedy speciální složka, pak umožnili zjistit, že 37-letého italskému policejnímu zboru neznámého ve skutečnosti hledalo Alžírsko, protože byl považován za exponenta ISIS a obviněn z toho, že bojoval v Sýrii pod černou vlajkou islámského státu. Muž při jednání před pátou sekcí Milánského odvolacího soudu, který se sešel za účelem vydání, uvedl, že byl v Itálii nejméně rok a že spal v mešitě Lampuňáno. K dispozici Milánskému odvolacímu soudu, který je příslušný pro všechna extradiční řízení, již schválil ministr spravedlnosti, byl převezen do věznice San Vittore, kde čekal na převoz do Alžírska, plánovaný na 22. listopadu. Muž dal souhlas s repatriací. No a mezi v Alexandrii prefekt vyhostil 23-letého Maročana, Kvůli jeho společenské nebezpečnosti. A tady mluvíme o italském městě Alexandrie. Ano, v Piemontu. Mladík byl nahlášen za poškození tří krucifixů a nejen to. Během identifikace v prostorách policejního ředitelství také policistům vyhrožoval a prohlásil, že chce pomstit oběti konfliktu v Gaze vyhrožováním křesťanskému obyvatelstvu. Tento maročan se jmenuje Enhamel El Mehdi. Takže zde bych k tomu dodala něco z mých poznatků. Slyšeli jste, že ten terorista z Alžíru, o kterém jsme mluvili o tom 37 letém, tak ten prakticky přespával v zóně Lampuňáno. Lampuňáno je zóna opravdu neskutečně nebezpečná. Nachází se tam autobusové nádraží, hlavně těch dálkových autobusů, tedy jako typu Flixbus. Já osobně s tím místem mám zkušenosti. Jednou jsem již zde vyprávěla, že to, co jsem tam viděla, bylo naprosto neskutečné. A bohužel jsem tenkrát, když jsem čekala na ten Flixbus, v noci nemohla ani vytáhnout mobil, protože by mi ho okamžitě sebrali. A tam jsem viděla opravdu nájezdy, nebo jak bych to měla jinak nějakým způsobem popsat, to. to byly prostě skupiny lidí, samozřejmě neitalů, kteří si vybírali turisty, kteří tam čekali a rvali z nich bundy a utíkali pryč z jejich zavazadly na prosté šílenosti, opravdu ostrach. Když vylezete z metra Lampuňáno, tak vám to připadá, jako kdybyste se ocitli v nějakém africkém suku, jak oni říkají, tržišti. Nicméně opravdu nepěkný pocity i ve dne. A opravdu tam si člověk musí dát pozor, protože je jich tam strašně moc a oni opravdu přiběhnou, odběhnou a nestačíte ani zareagovat. Takže to by byla tak nějak jako připomínka k tomu místu v Miláně a samozřejmě, jak vidíte, mešita jako taková, nebo ty modlitebny, protože tam jsou modlitebny, spousta jich je samozřejmě na černo, že jo? takže tam potom to pozadí, kde vlastně bují takový ten prozelitismus a tak dále, takže to je velice nebezpečné, opravdu, takže to se musí opravdu zakázat. Já nevidím žádnou jinou cestu, protože ty zprávy tohoto typu, kdy se tedy někdo schovává nebo nějakým způsobem se tam dějou obřady různé, které jsou v Evropě zakázané, prostě to je pořád. No a další zpráva, ta se dostala do italského tisku také dnes, ve čtvrtek 9. listopadu a v novinách je titulek Nouzové přistání na italském letišti Fiumicino. Cestující napsal Miluji Aláha do lékového formuláře. Tedy do formuláře, když dostáváte léky, takže tam máte takovýto, jakože s tím souhlasíte a je to pro evidenci. No a samozřejmě byl spuštěn teda protiteroristický alarm, dá se říci. Je to letadlo od společnosti Vueling a to letadlo na Ramveji v Římě čekali samozřejmě ostrostřelci připraveni střílet v případě nebezpečí. Za úterním nouzovým přistáním letu Paříž Káhira na letiště Fiumicino bylo protiteroristické varování, které se později ukázalo naštěstí, já dodávám, jako neopodstatněné. Letadlo od společnosti Welling přivítali na Romvi římského letiště ostrostřelci připraveni střílet v případě nebezpečí. Podle listu Neboli Deníku, La Republika, ale vše způsobil planý poplach, nebo alespoň neobvyklým gestem spolujezce nebo pasažéra, spíše by se dalo říci v letadle. Muž na palubě letadla ve skutečnosti napsal do formuláře Miluj Aláha, když dostal vlastně léky za letu a Salarmoval se tím personál a personál samozřejmě i pilota, který požádal o přistání v Římě. A pak máme tady zase další e, zprávu, přesnější. Ano, v letadle e, tento cestující začal běsnit, rušit ostatní cestující. Což donutilo z té vartky samozřejmě zasáhnout. Muž, který měl brát léky, však do formuláře, který se při těchto příležitostech vyplňuje, napsal Miluji Aláha. No a tato slova samozřejmě vyvolala poplach, a takže. Samozřejmě, personál se obával, že jde o islámského fundamentalistu. Jak ukazuje sledovací program specializované stránky Flight Radar 24, let A321 se náhle otočil směrem k Římu, když byl poblíž Chorvatska. Po přistání na Fiumicínu byli na ramveji připraveni zasáhnout odstřelovači, jak to vyžaduje protokol. V Římě pak policie zjistila, že muž nebyl terorista. Letadlo po kontrolách odletělo do Egypta, ale bez cestujícího, který nepříjemnou změnu plánu způsobil. Takže to je další zpráva. Samozřejmě je na snaze v dnešní době podceňovat jakoukoliv situaci tohoto typu. Takže samozřejmě personál letadla udělali dobře, protože nikdy nevíte samozřejmě, co by se mohlo stát. No a to by bylo v tuto chvíli, co se týče tohoto tématu, vše. A já vám teď přečtu to slíbené téma exekuce, takže teď se zase na chvilku dostaneme do České republiky, necháme Itálii, Itálii. Tento článek vyšel 9.11., takže také čerstvá zpráva přímo ze dneška a vyšla v časopise Argument s titulkem Česko stále trpí exekučním morem. Tomáš Doležal píše o tom, že nemravný exekuční systém má mimo jiné systémově značné negativní dopady na sociální i důchodový systém Česka. Objem a rozsah exekucí v České republice a hlavně míra zásahu tohoto veskrze neblahého fenoménu do života naší společnosti. A jejich občanů a všechny z něj vyplývající a ve skrze negativní dopady, je již delší dobu alarmující jev a jednoznačně přesahuje meze běžných sociálních problémů. Jedná se zde totiž o poměrně zásadní ohrožení našeho sociálního a důchodového systému. A dlouhodobě pak i celého systému veřejných rozpočtů. A celá věc má nepochybně i svůj právní, etický a morální rozměr. Reakce politické třídy na tuto novodobou sociální rakovinu je ovšem naprosto nedostatečná. V exekuci je dnes v České republice 6,4 populace země. Na počátku července letošního roku bylo v České republice evidováno celkem 4 miliony 77 921 exekučních řízení, tedy o 48 641 více než na konci loňského roku. Celkový počet fyzických osob v exekuci činí aktuálně, jde o údaj k 30. 6. 2023, 670 tisíc, tedy 6,4% naší dospělé populace. Celkový počet vedených exekučních řízení stoupl na 4 miliony 78 tisíc. Počet exekucí vedených v průměru na jednoho dlužníka, na jednu osobu v exekučním řízení se za letošní první pololetí zvýšil na 6,18. Potvrzuje se, tak i setrvalý a neblahý trend stále vyšší koncentrace exekucí u dlužníků, proti kterým je vedeno více exekučních řízení současně, tedy u osob v tzv. prakticky nekonečné exekuční a dluhové pasti. Alarmující je i údaj o počtu nově zahájených exekučních řízení, za první čtvrtletí roku 2023 bylo jich 118 482. Když se do oficiálních statistik ponoříme hlouběji, tak zjistíme, že věk průměrného českého exekučního dlužníka je 46,5 roku. A pokud zároveň vezmeme na vědomí, že průměrná exekučně vymáhaná částka na jednoho dlužníka, navíc bez započtení penále, úroku a dalších poplatků, tedy tzv. vymáhaná exekuční jistina, činí aktuálně 488 500 korun. Tak můžeme bez přehánění konstatovat, že u většiny tzv. povinných osob, osoby v exekuci, jde v podstatě o doživotní záležitost, o doživotní dluhové a exekuční otroctví. Docela zarážející je i údaj o celkové výši všech vymáhaných exekučních dluhů. Jde o částku o objemu 328 miliard korun a opět pouze na jistinách dluhu. I tak tato suma odpovídá výši 18 celkových příjmů aktuálního státního rozpočtu a je vyšší než náš současný rozpočtový deficit. A když si uvědomíme, že po přičtění všech dalších nemravně vysokých exekutorských, advokátních a soudních přirážek a úroků může tato částka klidně vystoupat minimálně na dvojnásobek, bavíme se o sumně zvící téměř 40 ročních příjmů státního rozpočtu i z těchto čísel vidíme, jakých rozměrů dosahuje exekuční biznis a proč se jeho aktéři, respektive jeho hlavní beneficenti, exekutoři, sveřepě brání jakýmkoliv jeho úpravám, které by jej učinili alespoň částečně sociálně ohleduplnějším a spravedlivějším vůči dlužníkům. Nehledě na ohromné a v úvodu textu zmíněné negativní dopady tohoto stavu na systém českých veřejných financí, rozpočet, důchodový systém a sociální systém. Exekuční mor má vysoce regionální charakter, protože zdaleka nejvyšší počet osob v exekuci i nejvyšší počet exekučních řízení na celkový počet obyvatel je ve třech českých krajích – Karlovarském, Ústeckém a Moravskosleském. Například v okresech Mostě, Ústí nad Labem a Chomutov je v dluhové exekuci okolo 20% jejich obyvatel. Exekuce jsou tak i jednou z podstatných příčin narůstání regionálních nerovností v rámci České republiky, což je opět jev jednoznačně nežádoucí. Zásadním praktickým sociálně-ekonomickým problémem současného nastavení exekucí, je podoba a výše nezabavitelného minima, tedy částky, která musí být osobě v exekuci zaměstnavatelem vyplacena, pokud je zaměstnancem a má exekutorem nařízeny srážky zemzdy. Tato částka aktuálně činí 13 638 korun měsíčně, korun tedy na jednotlivce. Čili jde o sumu hluboko pod úrovní současné hrubé i čisté minimální mzdy. O sumu, ze které za současné cenové situace nelze v žádném případě důstojně žít. O sumu, která zaměstnance v exekuci vtahuje do dalších dluhových pastí, do prohlubující se exekuční spirály. Je to naprosto hanebné. Dílčí, nezabavitelná částka, tedy nezabavitelná částka na každou osobu, které je dlužník povinen poskytovat výživné, pak činí 3409,50 měsíčně, tedy korun. Tato částka se k nezabavitelnému minimu jednotlivce přičítá. Je to absolutní tragédie. Z těchto peněz nelze při dnešních a stále se zhoršujících cenových poměrech rodinu uživit. Zejména pokud je rodič v exekuci zároveň rodičem samoživitelem. A mimochodem je to i jeden z důvodů enormně vysokého počtu neplatičů alimentů, za které pak jejich závazky platí druhému rodiči dítěte stát v rámci institutu tzv. náhradního výživného. Ale jsou tu i mnohem podstatnější aspekty a dopady žebrácké úrovně nezabavitelného minima zemzdy osob v exekuci a současného nastavení podoby exekučních srážek. Zemzdy obecně. Jde hlavně o to, že za takto nízkou částku je ochoten pracovat pouze zlomek osob nacházejících se v exekuci. Tyto osoby proto v tom lepším případě. Volí alternativu obstarávání si příjmu mimo zaměstnanecký poměr, buď formou nepojištěných dohod, nejčastěji dohoda o provedení práce, tedy prostřednictvím pracovně právních vztahů, ze kterých se neplatí sociální pojištění, anebo rovnou skrze práci na černo, kde dostávají peníze takzvaně na ruku. Důsledkem tohoto stavu je tedy mimo jiné dramatický propad příjmu tzv. důchodového účtu, vybraného důchodového pojištění, ze kterého se v našem průběžném důchodovém systému vyplácejí peníze jejich aktuálním příjemcům. Sociolog Daniel Prokop uvádí, že kdyby všechny osoby v produktivním věku v exekuci pracovaly v řádném pojištěném zaměstnaneckém poměru, stouply by příjmy státu z důchodového pojištění o 5 až 12 miliard korun ročně. Což je v době debat o budoucí. Udržitelnosti důchodového systému. Zásadní sdělení. Je to začarovaný kruh. Druhou stranou této mince je pak skutečnost, že občané v exekučních řízeních, kteří neodvádí, respektive za které není odváděno sociální pojištění, pozbývají jakékoliv sociální ochrany. Nemají nárok na nemocenské dávky v případě onemocnění či úrazu. Nemají nárok na ošetřovné, pokud jim onemocní děti. Nebudou mít nárok na podporu v nezaměstnanosti, pokud o práci přijdou. A hlavně, buď nebudou mít nárok na starobní důchod, pokud v příslušném věku nesplní potřebnou dobu účasti na sociálním pojištění, anebo bude tento jejich důchod tragicky nízký a budou muset být ve stáří odkázáni na takzvané nepojistné sociální dávky. Je to tedy situace lose lose, ve které prohrává jak stát, tak i občané v exekucích. Určitá část občanů v exekuci se pak vynuceně živí jako osoby samostatně výdělečné či ne, osvč, a tedy na základě živnostenského listu, byť fakticky nepodnikají, nýbrž vykonávají práci typicky zaměstnaneckého charakteru, ovšem s mnohem nižšími pojistnými odvody, takzvaný švart systém. Opět s nižší mírou sociální ochrany pro ně, nemají například automaticky nemocenské pojištění a tudíž ani nárok na nemocenské dávky a ošetřovné a s nižšími příjmy pro stát, než kdyby byli zaměstnanci. Tato varianta je ovšem limitována bariérou v podobě existence institutu exekuce na bankovní účet, kdy občan OSVČ v exekuci s vlastním kontem nesmí disponovat a prostředky, které mu na něj přijdou, jsou prakticky obratem zabaveny exekutorem. Toto opatření se obchází tak, že si příslušná osoba v exekuci nechává posílat odměnu za vykonanou práci na účet někoho jiného, což ovšem rovněž není příliš komfortní a generuje to pro všechny zúčastněné strany další rizika nejrůznějšího typu. Tou horší alternativou důsledku katastrofálně nízko nastaveného nezabavitelného minima pracovního příjmu osob v exekuci je pak totální rezignace na standardní nejen pracovní život, která bohužel velmi často končí bezdomovectvím a totálním sociálním vyloučením, včetně pozbytí jakékoliv lidské důstojnosti. Zákonná a faktická podoba a složitost nastavení, provádění exekučních srážek ze mzdy je ovšem velkou komplikací i pro zaměstnavatele zejména pro ty menší či středně velké. Jde o záležitost administrativně a časově velice náročnou, která zaměstnavatelům přináší nutnost dalších mzdových a personálních nákladů na pracovní síly, které tyto srážky ze mzdy realizují. Z těchto důvodů proto mnohdy zaměstnavatelé odmítají osoby v exekucích přijmout do, do standardního pracovního poměru. A těm pak nezbývá, než si buď schánět příjem a obživu skrze nepojištěné dohody, mimo pracovní poměr, příležitostnými pracemi úplně mimo jakoukoliv evidenci s odměnou z ruky do ruky, případně živořit mimo systém, nebo tyto varianty různě kombinovat s pobíráním dávek pomoci v hmotné nouzi či některých dávek státní sociální podpory. Přičemž všechny tyto způsoby obstarávání si příjmu osobami v exekucích jsou pro stát a jeho rozpočty řádově méně výhodné, více zatěžující, než kdyby tito lidé pracovali ve standardním zaměstnaneckém poměru. Je to začarovaný kruh. Navýšení nezabavitelného minima je nutnost, proto musí být úprava podmínek zaměstnávání osob v exekučních řízeních, včetně výrazného zvýšení nezabavitelného minima zemzdy, prioritou a doslova kategorickým imperativem jakékoliv vážně myšlené reformy celého našeho exekučního systému. Je povinností politické reprezentace umožnit občanům v exekucích důstojný život prostřednictvím pojištěné práce za slušnou mzdu. Narůstající počet osob v dlouhých, nekonečných exekučních řízeních vede i ke zkreslování dat při sledování některých velmi důležitých sociálně-ekonomických veličin, typicky třeba míry. Nezaměstnanosti. Jde o to, že značná část z 670 tisíc těchto osob se pohybuje mimo mnohé oficiální systémové evidence a tudíž nefiguruje ani v určitých důležitých statistikách. Jednou z nich je právě sledování registrované nezaměstnanosti skrze evidenci na úřadech práce. Osoby v exekucích se ovšem na tyto úřady velmi často vůbec nepřihlašují. Jednak protože nemají nárok na podporu v nezaměstnanosti, jelikož protože vzhledem k výše popsaným nastaveným exekučním zákonným regulím nemohou nebo nechtějí být standardně zaměstnáni, nesplňují podmínku potřebné doby účasti na sociálním pojištění. A zároveň z toho důvodu, že svůj kontakt s úřady omezují na nezbytné minimum proto, že se často velice oprávěně obávají, že by je díky tomu vystopoval exekutor. Například v těchto případech, když změní bydliště, čímž vystavují sebe a své rodinné příslušníky či spolubídlící reálnému riziku zabavení movitých věcí. Ano, současné nastavení exekucí umožňuje zabavit majetek i osobám, které se na vymáhaném dluhu nikterak nepodíleli a nepodílejí, pouze mají tu smůlu, že momentálně bydlí v jedné nemovitosti s osobou, proti které je vedeno exekuční řízení aniž by to byly příbuzní této osoby, která nemusí být v předmětném bytě či domě ani trvalé hlášená, což je daleko za hranou intencí právního státu a je nutné to okamžitě exekutorům zakázat. Stejně tak je nezbytné odebrat jim oprávnění zablokovat účet manžela, manželky osoby v exekuci. Skrytý vliv exekucí na nezaměstnanost v České republice. Značná část osob v exekucích se z výše uvedených důvodů tedy odmítá nechat se zaevidovat na úřadech práce, přestože nemá stálé zaměstnání ani žádný jiný stálý pracovní příjem. Kolik jich je, se můžete jenom domnívat anebo to odhadovat. Ale v každém případě lze říci, že skutečný počet nezaměstnaných v České republice je vyšší než aktuálně uváděných 263 020 osob. A že pokud bychom k těmto lidem připočetli fakticky nezaměstnané osoby v exekucích, bude reálná míra nezaměstnanosti výrazně vyšší než oficiálních 3,6 Například i dvojnásobně. Pokud připustíme, že 40 osob v exekuci nemá stále pojištěné zaměstnání s trvalým příjmem, což nemusí být zdaleka utopický odhad. Dalším podstatným aspektem systému exekucí je jeho právní rovina a podoba a její praktické důsledky. V první řadě to, že exekuce je okamžitě vykonatelná, účet, mzda a majetek dlužníka jsou obstaveny i hned po soudním rozhodnutí, velmi často skrze soudní exekuční příkaz, který nemá odkladný účinek. Takzvaně nalézací soudy Soudy, které rozhodují o nařízení exekuce, navíc nemají povinnost projednávat danou věc prostřednictvím standardního jednání za osobní účasti dlužníka, který se tak často o exekuci doví až ve chvíli, kdy mu bankomat nevydá peníze z jeho účtu. Je tudíž minimálně rozhodně žádoucí, aby měl exekuční případ. Odkladný účinek minimálně do pravomocného rozhodnutí soudu o případné stížnosti potenciálního dlužníka. Přičemž zcela na místě je maximum návrhů na exekuci soudně projednávat osobní prezenční formou. Čímž by se jednak předešlo mnoha případům zjevně nesmyslných a nespravedlivých exekucí, anebo by se otevřel prostor k uzavření dohod o splacení dluhů bez exekuce. Nepřijatelná je i univerzální platnost tzv. fikce doručení, kdy je po 15 dnech rozhodnutí o nařízení exekuce považováno za doručené a vykonatelné za všech okolností, byť jej dlužník na dané trvalé nebo doručovací adrese z objektivních důvodů, hospitalizace, dovolená služební cesta atd. tak dále, prokazatelně přijmout nemohl. Likvidační praktiky exekutorů s požehnáním státu. Dále jsou zcela nepřijatelné gangsterské praktiky mnoha exekutorů při zabavování nemovitostí a jejich následném prodeji hluboko pod skutečnou. Tržní cenou. A to i při naprosto bagatelních dluzích, respektive v případech pohledávek, jejichž hodnota je výrazně nižší než cena exekuované nemovitosti, a kdy zároveň existují i jiné možnosti, jak dluh vymoci. Nechvalně znám je například případ z roku 2012 důchodkyně, která dlužila 17 000 korun za telefon. Po deseti letech těsně před promlčením dluhu jí přišel exekuční příkaz na 70 000 korun a rozhodnutí o exekuci formou srážek z důchodu. Česká zpráva sociálního zabezpečení sice tyto srážky začala provádět, ale jelikož kvůli návalu podobných případů Nutno připomenout, že mezi exekuovaný je vysoký podíl starobních důchodců, nestíhala, zadržovala peníze několik měsíců v takzvaném depozitu, než je následně zaslala na účet exekutora. Ten se ovšem neobtěžoval situaci podrobně zkoumat a důchodkyni zabavil a vydražil byt v pražském Podolí cirka za polovinu tržní ceny. Paní se následně psychicky zroutila a do půl roku zemřela. Z obdobného ranku je příklad z roku 2020 kladenského exekutora, který kvůli bagatelnímu dluhu ve výši 8 000 korun zabavil stavebnímu podnikateli z Olomouce nemovitost, pozemky a sklady, v hodnotě několika milionů za cenu výrazně pod jejich tržní hodnotou a zničil tím fungující firmu, jeho jediný zdroj obživy, jediný zdroj obživy jejich zaměstnanců. Přitom tento exekuovaný podnikatel měl v bance účest dostatkem prostředků na pokrytí dluhu. Pro zajímavost zmíněná nemovitost byla vydražená za 1 380 000 korun, přičemž její hodnota byla odhadnuta na 3 miliony 000 000 korun. A dlužník po odečtení všech účtovaných údajných nákladů exekutora dostal z výnosu dražby 1 milion 000 000 korun, čili pohledávka v objemu 8 000 korun V průběhu exekuce narostla na celkem 372 000 korun. Jsou to doslova zvěrstva a s posvěcením státu, bohužel. Proto musí být bezpodmínečně do určité výše dluhu možnost exekučně zabavovat nemovitosti zcela zakázána. A v ostatních případech nastavit určitý cenový poměr mezi výší pohledávky a cenou nemovitosti, od kterého je tato varianta exekuce přípustná. K úvaze je i úplný zákaz exekuovat nemovitosti, které slouží k bydlení jiných osob, než je samotný dlužník, zejména pokud se jedná o děti. Současný systém je nemravný a zničující. Musí pryč je také samozřejmě rovněž nutné skoncovat s praxí mnohonásobného navyšování dlužné částky v procesu exekučního řízení, kvůli čemuž se velmi často zprvu zvládnutelný byť nepříjemný dluh stává prakticky nesplatitelným a ničí dlužníkům a jejich rodinám léta života, mnohdy i celý jejich zbývající život. Toto vše jsou ovšem pouze dílčí, byť bezpodmínečně nutné změny. Konečný a hlavním cílem jakékoliv reformy současného systému exekucí má mít náležitý smysl a přínos, nemůže být nic menšího než zestátnění exekučního řízení. Nikoli ze státnění exekutorů, což bývá někdy zaměňováno. Privátní exekutoři nechť klidně dále existují, ale ať ve skutečně tržním prostředí soutěží o vymáhání pohledávek mezi soukromými subjekty, pokud na to mají žaludek. To pro ně ovšem bude zcela jiná káva než současné, fakticky bezpracné miliardové zisky, kdy jim soudy přiklepnou jednotlivé případy dlužníků jako na zlatém podnose a kdy jsou banky, zaměstnavatelé a katastry nemovitostí povinny plnit jejich příkazy. Jde tudíž o to, aby exekuce, tedy výkon rozhodnutí soudu či orgánu veřejné zprávy, Prováděly výhradně soudy či úřady veřejné zprávy, nikoli privátní exekutoři, jejichž primárním cílem je maximalizace zisku i za cenu naprostého sociálního a ekonomického zničení dlužníka. Jelikož legitimním cílem soukromého podnikání je tedy maximalizace vlastního zisku, kdy na nic jiného není brán ohled. Není mu možné některé záležitosti, minimálně bezpečnost, obranu či justici, ale nejlépe ani některé tzv. veřejné služby, svěřit. Nelze je svěřit trhu. Výkon spravedlnosti nelze privatizovat a je zásadním selháním minulé vládní a parlamentní reprezentace, že to dopustila. A té současné že to ještě neukončila. Výkon spravedlnosti z, z povahy věci nelze svěřit soukromému biznesu, jako je tomu nyní. To je a musí být výsostné hájenství státu. Za předem zákonem jasně daným podmínek, zejména co se týče maximální výše úroků a nákladů, na vymáhání dluhu. Dluhy se platit mají, ale jejich splácení nesmí být likvidační. Zásadní otázkou k řešení jsou však i systémové příčiny vzniku astronomických exekučních dluhů, v první řadě samotná legalita existence subjektů poskytujících lichvářské půjčky a úvěry. Ruku v ruce s tím jde i nezbytná nutnost zřízení institucionální, bezplatné a státem garantované a dostupné právní a poradenské pomoci lidem v dluhových a exekučních pastech prostřednictvím příslušných úřadů veřejné zprávy. Ale hlavní ambicí musí být co nejrychlejší ukončení nekalých praktik zločinných soukromých exekutorů, které nejsou ničím jiným než špinavým biznesem s lidským neštěstím. Rozbijme současný nemravný a zničující systém exekucí. Včera bylo pozdě. Takže toto byl opravdu velmi vyčerpávající článek Tomáše Doležala z SPD.